Čau, Martin Dostal, kvalifikace na Czech míst kategorie sport. Osa 20 kilo, 15 kg. 5 kilo, 10. Měl být vzadu. Pojď se ještě na to radši mluvit, no, jestli to je Thank you.
Pojď, jedem, jedem. Thank you.
Dýchej, já jedem. 20. Pojď, máme minutu 30 do konce, chceme se dostat co nejdál. Pojď.